Teď čau lidi, tady Team Freemu, vítám vás u nového videa. Dneska máme pro vás speciální video, ve kterém se dozvíte spoustu zajímavých věcí a taky se naučíte, jak získat z Mekáče jídlo zdarma. Takže jdeme na to! Abychom vás vlastně uvedli do situace. Před 14 dny jsme s kluky byli v Mekáči a vsadili jsme se o to, že zkusíme dostat hranolky navíc jen tím, že skočíme salto. A hádejte co? Vyšlo to. No a proto jsme se rozhodli natočit tenhle experiment, abychom zjistili, jaká je doopravdová šance dneska ty hranolky dostat. Vybrali jsme si 4 různé McDonaldy a jedno KFC, no a uvidíme, zdali nám alespoň něco někde dají. Držte nám palce a užijte si video. Hele lidi, to je fakt náročný, on teďka zmizel, jo, ale prostě zrovna na mě padne člověk, který vypadá, jako kdyby ho pustili z vězení před někým. Ne, prostě je fakt zvláštní, já se ho bojím prostě. Já prostě, dáte mi hranolky zdarma za backflip a on... Já jsem mrtvej. Dáš, pojď. OK. Na vás takovou prosbu, já bych se vás chtěl zeptat, jestli se nedá nic udělat pro to, abych dostal třeba hranolky nebo malý hranolky zadarmo. Já zkrátím pár kůže, bych vám třeba ukázal salto. Dáme na manažera. Je. Tady bych to ukázal třeba vám. Tady pán, právě si bych se vyšel takhle. Dobře. Mě napadlo, já jsem si zapomněl peníze, já mám strašnou chuť na hranolky, tak jestli kdybych skočil, je, a kdybych vám ukázal třeba něco, kdybych skočil salto a dostal hranolky. Fakt ne. Ježišmane, vy jste suchaři, káč se, že nám je dalej. Vole, tohle střihni. Já úplně, no v KFCčku nám je dále. Tady nejste v KFCčku. Prostě nemáte peníze, nemáte nic. Tak první pokus úplně nevyšel, každopádně Freemu se nevzdává. Ale to jsou. My tu taktiku vypilujeme a pak vám dáme Sucha speciální si. Návod. Takže jdeme pokračovat dál, teď jdu na řadu já. Ukážu vám, jak se to dělá. Tak, museli jsme se přesunout, jdeme k dalšímu Mekáči, tentokrát na Chodově, tady mimochodem bude i KFC a možná dáme nějaký bonusový backflipy. Já jsem se poučil z Honzový taktiky a myslím na si... Na tady nebudou takový svině! A myslím si, že myslím něco lepšího, zahraju to na taktiku, že už jsem si objednal a že jsem tam zapomněl říct ty hranolky, jestli je nemůžu dostat za ten backflip. Takže tak, uvidíme, jak to vyjde a držte nám palce. Pište do komentáře, jestli se to povede nebo ne. Já jsem si vybral trochu jinou taktiku, nechci tam přijít jako úplně jinou zák, takže já se tady objednám jednoho cheeseburgera. No a přijdu tam s tou účtenkou a řeknu, že jsem si tam zapomněl na hranolky, tak jestli mi to nedá na taktiku. Já jsem vás zeptat, už jsem si objednal, ale já jsem tam zapomněl dát hranolky a chtěl jsem se zeptat, jestli by nešlo dostat takový bonusový hranolky za to, kdybych vám tady pro vás jenom skočil salto do zádu, tak to. Ne. Já vám to ukážu, jenom salto. Ne. Podívejte. To nechala. Prosím vás, je... Jsem strašně moc zadná, má to dobře. Pozor. Mám to tam? Čumíte, co? Nedělá se to tak někdo, co? Máte hranolky. Ty hajzle. Mám to natočený. Čerství. Tak jo, Honzovi to předtím bohužel nevyšlo, mně to vyšlo, takže to je jedna ku jedný. A teďkonc půjde na řadu Miky a zkusíme něco jiného než Mekáč, zkusíme teďkonc KFCčko. Tady hned tamhle. Miky má už vlastní taktiku, kterou vám za chvilku řekne a nechce se překvapit. Zase hlasujte, jestli to u KFCčka vyjde nebo ne. Tak začím. Moc rádi bychom vám ukázali, jak toho Miky mu šlo. Bohužel se nám nepodařilo dobře natočit zvuk a tak vám sem hodím alespoň výsledek. Ne, nepodařilo. Každopádně musíme uznat, že na nás v KFC byli alespoň milí. No a pak už to šlo jenom z kopce. Mařasovi za backflip taky nic navíc nedali a já po zajímavém rozhovoru s manažerem odešel se skvělou radou, ať napíšu na vedení e-mail. Takže tak, Freemu versus KFC a McDonald 2-4. Nicméně, tady je ještě bonus. Takže už jsme pro vás zkoušeli dva McDonaldy, jedno KFCčko, pořád se snažíme zlepšovat tu techniku. Teďka zatím nám budeme... to vyšlo jenom jednou, ale teďkonc teďka to vyzkoušíme. Cinema City a zkusíme aspoň, aby nám dali hrstičku popcornu, nebo aspoň jeden popcorn. Uvidíme, že bráce tady. Uvidíme, co vyžabráme. Zapínáme nahrávání, čau lidi. Chtěli jsme se zeptat, jestli jsme nedostali od vás fakt třeba hrstičku popcornu, jenom za to, když skočíme pro vás backflip teďkonc, salto do zádu. Jo, musíte ten na kancelář, jako já to tady jako nemůžu rozdávat, jen tak. Ne, pojď, jdu prostě. Tři. Když to dáte každý na ten back. Jeden z těch popcorn, tak budeme mít šťastný lidi na světě. Jo, no. Já jsem to udělal, no.
Tak díky moc. Super, jak asi na vás za to nevodím, to. To bude. Spíš budou hodně, lidi jsem spíš přijel, když vidět, že to je to auto. Chci mějte, čau, čau. Díky. Yes. Jsme toho nedostali hodně, je. Je, ale je to dobrý. Já musím většinu snět, ale... Dáš mi jeden? Mám to tam, na. Na. Počkej, my jsme chtěli šunka sír. Já jsem měl v plánu, že když nám to nejde, tak si hold odnesem tohle. Je nám jasný, že i pro neúplně vysokou úspěšnost tohoto experimentu bude tohle video nějak virální, ale věříme, že i snaha se cení a tak budeme rádi, když nám sem hodíte nějaký svůj like. Díky moc, že na nás koukáte a zatím čus. Včera tady jak skonva, si se za to nedostanete hranolky zdarma nebo tak, a stejně to nezdraví. Akorát... Nežerte to, je to hnusný. Mějte se hezky. A loučí s váma tým Freemu, ten nejsilnější tým na českém internetu. A my jedeme domů a rozstřívám video, mějte se hezky, čau.